Krásný den a ahoj, já vás opět zdravím a vítám v mém kreativním YouTubeovém studiu. Pro ty, co jsou dnes zde poprvé, mé jméno je Soňa Nebeská a na tomto YouTubeovém kanále pro vás připravuji návody na háčkované projekty. No a dnes to bude návod na tenhle jednoduchý háčkovaný letní svetřík, který si můžete uháčkovat naprosto podle svého vkusu, podle své velikosti. Můžete si ho uháčkovat delší, širší, s krátkými nebo dlouhými rukávky, nebo klidně i bez rukávků. A tento vzoreček je opravdu velice jednoduchý. Jsou to vlastně řetízková očka, krátké sloupky. Je to takový ten meš vzoreček. No a já jsem ten meš vzoreček doplnila takovýhlemi pikotkami, které se střídají v podstatě každou druhou řadu. Ty pikotky jsou jak na vzorečku, tak na olemu kolem rukávku a kolem výstřihu. Háčkování je opravdu snadné. K dispozici je vám i psaný návod, který je zdarma na mém blogu nebeská.eu. Podrobnosti k tomuto videonávodu naleznete jako vždy v infoboxu pod tímto videem. Svetřík je skvělý na léto, ale můžete jej nosit i celoročně na tílko, na tričko, dá se nosit i třeba pod sako do práce. Já myslím, že to je krásný doplněk, který oživí nejeden šatník. A já jsem zvolila tyhle ty zajímavé barvičky, kde se střídá bílá, žlutá a zelená, ale můžete použít v podstatě jakoukoliv barvu, která se vám líbí, uháčkovat si svetřík jednobarevný nebo různě melírovaný. Tak a teď už se pojďme společně pustit do práce. Háčkovala jsem přízí Orion. Je to mikroakrylová příze, velice jemňoučká, nadýchaná. V 50-gramovém klubičku je návin 200 metrů. Ta příze Orion má několik velice zajímavých barevných variant. Já jsem vybrala tohle je číslo 10. K háčkování jsem zvolila háček číslo 4 a budete potřebovat ještě nůžky a jehlu na zašitích volných konečků. No a můžeme se pustit do práce. Já budu háčkovat po řadách, tenhle ten meš vzoreček, budu háčkovat tam a zpátky. A začneme základním řetízkem, uháčkujeme si ten klouzavý uzel a potom háčkujeme řetízek. Ten řetízek si uháčkujte tak velký, jak potřebujete mít široký spodní díl toho svetříku. A co je důležité, je potřeba uháčkovat takový počet řetízkových oček, aby byl dělitelný 4 plus jedno řetízkové očko. Jsem na tuto velikost háčkovala 69 řetízkových oček. Potom uháčkujeme jedno řetízkové očko na otočení, to nepočítám do toho počtu těch základních řetízkových oček, a budeme háčkovat krátké sloupky. A já budu háčkovat krátký sloupek za tu schovanou třetí nitku řetízku a budu háčkovat do každého toho řetízkového očka, nebo respektive do toho třetího řetízkového očka. Budu háčkovat krátké sloupky od začátku, tedy až do konce řady, a budu mít tedy na konci 69 krátkých sloupků. Tak háčkuji za tu třetí nitku a potom budeme mít vlastně krásně hotovou jakoby první řadu a hezky se nám tam objeví ten řetízek. Tak můžeme se potkat na konci řady, kde budeme hned háčkovat ten meš vzoreček s pikotkami. Tak pojďme na to. Uháčkujeme si jedno řetízkové oko na otočení a potom budeme háčkovat krátký sloupek hned do toho prvního sloupku. Začínáme krátkým sloupkem. Potom si uháčkujeme 5 řetízkových oček. 1, 2, 3, 4, 5 a já přeskočím 3 krátké sloupky z té předchozí řady. 1, 2, 3 a do čtvrtého háčkuji krátký sloupek a uháčkuji si takovou malou pikotku. Na tu pikotku háčkujeme tak, že uháčkujeme 3 řetízková oka a spojíme pevným okem do
toho uháčkovaného krátkého sloupku. Pevné oko. A potom si uháčkujeme zase 5 řetízkových oček. My budeme hodně háčkovat ta řetízková očka a budeme počítat do 5. Takže 5 řetízkových oček. Přeskočím 3 krátké sloupky a zase budu háčkovat do dalšího krátký sloupek a pikotku. Doháčkujeme tím způsobem, že háčkujeme 3 řetízková oka a zase do toho krátkého sloupku pevné oko. Výborně. A potom 5 řetízkových oček. Přeskočím 3 krátké sloupky a do dalšího háčkuji krátký sloupek a pikotku. No a tak to háčkujeme až do konce řady, proto jsme tam potřebovali mít ten nástupek 4 a to jedno očko navíc, abychom měli 4 plus 1 na otočení. A můžeme se potkat na konci řady. Ty pikotky tedy háčkujeme způsobem, že háčkujeme 3 řetízková oka a pevné oko do toho krátkého sloupku. A zase 5 řetízkových oček. Budeme hodně počítat do těch 5. Pořád je tam ten řetízek 5 řetízkových oček. A jenom v téhle první řadě je to trošičku složitější, že přeskakujeme krátké sloupky, háčkujeme ty pikotky trošku jinak než potom v tom dalším vzorečku. A můžeme se potkat na konci řady. Mně se moc líbí ty barvičky. Vždycky se těším, jak budou vzorovat. Tak a háčkujeme zase 5 řetízkových oček. A my jsme začínali krátkým sloupkem. Takže já přeskočím 3 krátké sloupky a háčkuji krátký sloupek do posledního sloupku v řadě. Perfektní. Tak, takže takhle vidíte, máme takové obloučky. Já jich mám celkem 17. 17 opakování toho vzorečku. No a nyní budeme háčkovat řadu, která je velice jednoduchá. Jsou to řetízková oka a krátké sloupky. A my budeme háčkovat obloučky nad těmi uháčkovanými pikotkami. Tak já mám tedy 17 pikotek. No a ten počet budeme mít pořád stejný i v těch dalších řadách. A my si nyní začneme řadu háčkovat tím, že uháčkujeme 3 řetízková oka. A tato 3 řetízková oka mi slouží jako náhrada za první dlouhý sloupek. Potom si uháčkuji 3 řetízková oka, což je takový půl oblouček. A hned do té první řetízkové mezery háčkuji krátký sloupek. Super. Potom budu háčkovat 5 řetízkových oček. Přeskočím vlastně do další řetízkové mezery a háčkuji do ní krátký sloupek. Takže teď je nad tou pikotkou vlastně řetízek 5 řetízkových oček. A zase háčkuji 5 řetízkových oček a další řetízkové mezery krátký sloupek. Výborně. A 5 řetízkových oček do další mezery krátký sloupek. A tím vlastně háčkujeme obloučky nad těmi pikotkami. My jsme začínali tím půl obloučkem, takže budeme i půl obloučkem končit. Tak. Tak krásně se nám takhle vytvoří takový most nad těmi pikotkami. No a já si háčkuji krátký sloupek do poslední řetízkové mezery. Potom uháčkuji jenom půl omlouček, takže 3 řetízková oka a pozor, háčkuji dlouhý sloupek do posledního sloupku v řadě. Tak, takže máme takový půl omlouček. Potom práci otočíme, uháčkujeme jedno řetízkové oko a zase začneme háčkovat krátkým sloupkem. No budeme háčkovat řadu s pikotkami a to je vlastně stejná jako ta předchozí. Budu háčkovat 5 řetízkových oček.
Jenom ty pikotky budu háčkovat trošičku jinak. Budu je háčkovat nyní ne do toho krátkého sloupku, ale do řetízkové mezery. Takže já si uháčkuji 5 řetízkových oček. Potom háčkuji krátký sloupek a pozor jakoby nad umístění té pikotky. Takže do 5 řetízkové mezery, krátký sloupek a potom pikotka, 3 řetízková očka a pevné oko do prvního uháčkovaného řetízkového oka. Pikotka a potom uháčkuji ještě jeden krátký sloupek hned vedle toho krátkého sloupku. Pořád háčkuji do té stejné řetízkové mezery. Perfektní. A potom následuje zase 5 řetízkových oček. Paráda. A do další řetízkové mezery. Dobře se v tom orientuje, protože háčkujete pikotku nad tou pikotkou. Takže krátký sloupek, 3 řetízková oka, pevné oko do prvního uháčkovaného řetízkového oka, pevné oko a potom krátký sloupek do té stejné řetízkové mezery. Tak. A zase 5 řetízkových oček. Super. Přesouvám se do další řetízkové mezery, háčkuji krátký sloupek a pikotku. 1, 2, 3 řetízková oka a pevné oko do prvního uháčkovaného řetízkového oka a krátký sloupek do té stejné řetízkové mezery. Super. No a tak to háčkujeme až do konce řady. Vždy tedy 5 řetízkových oček, krátký sloupek, pikotku a krátký sloupek. Tak. Paráda. No a potom už to bude velice snadné, protože budeme háčkovat řadu, kterou jsme háčkovali v předchozí řadě. Vzoreček. Tak, já nyní doháčkuji do konce řady. Začínali jsme krátkým sloupkem, takže já budu i krátkým sloupkem začínat a končit, pokud háčkuju pikotky. Takže je dobré si zapamatovat, že pokud máme řadu s pikotkami, začínáme a končíme krátkým sloupkem. Tak já mám hotovou pikotku. A nyní si uháčkujeme zase těch 5 řetízkových oček. 1, 2, 3, 4, 5 a uháčkuju krátký sloupek a pozor, odpočítáme si 3 řetízková očka, jako kdyby tam byl dlouhý sloupek, jakoby do vrcholku dlouhého sloupku, takže odpočítám 3 řetízková oka a do nich háčkuji krátký sloupek. Paráda. No a nyní si zopakujeme tu řadu o jednu řadu níž. Uháčkuju 3 řetízková oka, ta mi slouží jako náhrada za dlouhý sloupek a 3 řetízková oka jako půl oblouček. A hned do té první řetízkové mezery budu háčkovat krátký sloupek. Perfektní. No a teď už to bude velice snadné, protože zase jenom opakujeme 5 řetízkových oček a krátký sloupek do další řetízkové mezery. Super. A zase 5 řetízkových oček. A krátký sloupek do další řetízkové mezery. Mně se ten vzoreček velice zase dobře háčkuje, pamatuje se hezky. Háčkujete teď vlastně takové obloučky nad těmi pikotkami. No a je dobré si zapamatovat, pokud háčkujete tuto a řadu vlastně jenom s těmi řetízkovými očky, tak začínáme a končíme dlouhým sloupkem. Začali jsme 3 řetízkovými oky, potom půl oblouček, to znamená 3 řetízková oka, potom krátký sloupek, 5 řetízkových oček, krátký sloupek, 5 řetízkových oček. Tak, ten svetřík velice hezky narůstá a vlastně narůstá vždy jenom o ten dlouhý sloupek v každé té druhé řadě. Tak a já končím 3 řetízkovými oky a dlouhým sloupkem. A druhý sloupek háčkuji do krátkého sloupku z té předchozí řady. Tak
No a pak už to zase budeme celé opakovat, jedno řetízkové oko a krátký sloupek do prvního sloupku v řadě. A budeme háčkovat řadu s pikotkami, jak už ji znáte, to znamená začnu háčkovat 5 řetízkových oček. Paráda a potom krátký sloupek, pikotku a krátký sloupek. A zase hezky najdete tu pozici s těmi pikotkami. Krátký sloupek, 3 řetízková oka, pevné oko do prvního uháčkovaného řetízkového oka a ještě krátký sloupek do té stejné řetízkové mezery. Super. A můžeme opakovat 5 řetízkových oček, 1, 2, 3, 4, 5. Krátký sloupek do další řetízkové mezery. Vidíte, že už tam máme nad sebou 2 pikotky, tak rovnou přidáme třetí. Krátký sloupek, 3 řetízková oka a pevné oko do prvního uháčkovaného řetízkového oka a ještě krátký sloupek. No a háčkujeme až do konce řady tímto způsobem. Takže zase těch 5 řetízkových oček a do další řetízkové mezery háčkujeme pikotku. No a vy už víte, že háčkování řady s pikotkami začíná řadou krátkých sloupků a končí krátkým sloupkem. Když začíná a končí krátkým sloupkem v té řadě. Takže já budu pak háčkovat krátký sloupek do toho třetího řetízkového očka na začátku řady nebo z té předchozí řady. Tak a můžete pokračovat v háčkování a potkáme se, až budu mít uháčkovaný přední díl. Paráda. Tak já už jsem spokojená s tou délkou. Ten můj svetřík je v podstatě kratší, takový do pasu. A mám uháčkováno celkem 16 řád s těmi pikotkami, kráteny 2, takže 32. A já budu nyní háčkovat ramena a přiháčkuji si ještě 3 řady. Tak my víte, že tam máme těch 17 opakování, těch obloučků a já si přidám 3 opakování s pikotkami. Začnu normálně háčkovat tam, kde jsem skončila a mám tedy poslední řadu s těmi obloučky. Uháčkuji si nyní na začátku tedy krátký sloupek. To je klasika. A potom budu háčkovat úplně normální vzoreček, jako jsme háčkovali doposud, ale nebudu háčkovat tedy do konce řady, ale udělám si tam jenom 3 pikotky. Takže klasicky 5 řetízkových oček, potom do řetízkové mezery krátký sloupek, pikotka, to znamená 3 řetízková oka, pevné oko a potom krátký sloupek. Do té stejné řetízkové mezery, vy už ten vzoreček dobře znáte, takže já tu pikotku uháčkuju 3x a potom do té další řetízkové mezery 5 řetízkových oček a jenom krátký sloupek. No a potom začneme háčkovat obloučky, to znamená 3 plus 3 řetízková očka. Tak práci otočíme, no a budeme háčkovat zase po řadách tam a zpět do první řetízkové mezery, krátký sloupek, 5 řetízkových oček, krátký sloupek. To je úplně stejný vzoreček, jenom vlastně ta řada je kratší. Potom zase krátký sloupek, 5 řetízkových oček, krátký sloupek do další mezery, 5 řetízkových oček, krátký sloupek do té poslední řetízkové mezery a pak už zase jenom 3 řetízková oka a dlouhý sloupek do toho posledního sloupku v řadě. Takže do toho krátkého sloupku. Paráda. Tak a takhle si uháčkuji v podstatě 3 opakování. Budu tam mít tedy vlastně 3 pikotky v řadě a 3 řady s pikotkami. No a potom stejným způsobem navážu přízy na opačné straně a vlastně celé to ramínko zopakuji.
Takže můžete si tam dát označovač, abychom věděli, kde začneme. A začnu háčkovat krátkým sloupkem a budu háčkovat 5 řetízkových oček. To už je úplná klasika. Tak, do další řetízkové mezery. Krátký sloupek, pikotka, krátký sloupek a zase 5 řetízkových oček. Krátký sloupek, pikotka, krátký sloupek, 5 řetízkových oček, krátký sloupek, pikotka, krátký sloupek. Super. A naposledy 5 řetízkových oček a do toho třetího řetízkového očka předchozí řady háčkuji krátký sloupek. Takže zase tam mám 3 opakování těch pikotek, nebo 3 pikotky v řadě, ono se to takhle počítá. A udělám si 3 opakování a budu končit řadou a zase těch obloučků. Tak uháčkuji si tedy stejně dlouhá ramenka a mám počet řad, můžeme zkontrolovat 1, 2. Budu počítat ty dlouhé sloupky 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 a 19. Mám 19 řad se začátkem dlouhých sloupků, takže krát 2, takže 32 řad. Tak. Máme tedy hotovo, můžeme ustřihnout ty volné konečky. Tohle je zbytek z celého jednoho klubíčka, takže na přední díl necelé to jedno klubíčko krásně vyšlo. No a já budu nyní háčkovat zadní díl, ten budu háčkovat úplně stejným způsobem, stejně široký. A jenom jsem se rozhodla, že tam uháčkuji o jednu řadu nižší ten výstřih, nebude tak tedy hluboký, ale jinak ten počet těch řad musí být stejný. Takže já mám zase 17 opakování těch pikotek v řadě. A rozhodla jsem se, že si uháčkuji 17 řad plus 2 k tomu na ta ramínka. Takže zase jich budu mít 19. Ale tou poslední řadou si spojím ty ramínka k sobě. Tak já mám teď 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 řad. Končím řadou s pikotkami. Tak já jenom počítám ty, vždycky ty řady s těmi dlouhými sloupky, aby se mi to lépe počítalo. A přeháčkuji si tou poslední 19. řadou, řadou těch obloučků, si přeháčkuji ty oba dva díly k sobě. Hned vám ukážu, jak na to. A je to ten důvod, abyste nemuseli sešívat. Tak, já začnu háčkovat klasicky 3 řetízková oka na začátku řady a potom uháčkuji pevné oko tady do toho třetího řetízkového očka na té opačné straně, nebo respektive jakoby do vrcholku dlouhého sloupku. Tak. Takže přichytíme pevným okem. Dlouhého sloupku na opačné straně a potom si uháčkuji klasicky 3 řetízková oka. 1, 2, 3 a uháčkuji krátký sloupek do toho prvního obloučku na tom zadním díle. Potom budu háčkovat, uháčkovala bych normálně 5 řetízkových oček a krátký sloupek. Ale já si v tuhle chvíli uháčkuji jenom 2 řetízková oka, 1, 2 a budu háčkovat pevné oko do prostředního řetízkového oka obloučku na té opačné straně, na tom předním díle. Takže pevné oko do toho prostředního řetízkového oka, potom 2 řetízková oka a krátký sloupek do další řetízkové mezery na tom zadním díle. Takže mám zase ten oblouček, který je spojený s obloučkem na předním díle. A zase 2 řetízková oka, potom pevné oko do třetího řetízkového oka z řetízkové mezery na předním díle, to je následující,
Takže do toho prostředního řetízkového oka háčkuji pevné oko a potom zase doháčkuji dvě řetízková oka a krátký sloupek do následující řetízkové mezery. Tak ještě jednou si to ukážeme a úplně stejným způsobem pak spojíme i to ramínko na tom dalším díle, na té opačné straně, takže dvě řetízková oka, pevné oko, dvě řetízková oka a krátký sloupek do té poslední řetízkové mezery. Potom uháčkuji tři řetízková oka a dlouhý sloupek do posledního sloupku v řadě a ještě si spojíme pevným okem. A to je do toho třetího řetízkového očka na tom předním díle ze začátku řady. Nádhera. Takže bez sešívání jsme takhle hezky zháčkovali rovnou přední a zadní díl k sobě na úrovni toho ramene. Tak hezky vidíte, jak ty obloučky nám navazují. No a já úplně stejným způsobem zháčkuji i to ramínko předního a zadního dílu na opačné straně. No a vytvoří se nám takhle krásně zakulacený výstřih. A já si ten výstřih obháčkuji ještě pikotkami. My tam máme vlastně stejný počet vlastně v tom výstřihu a když to spočítáme, jsme přidávali tři řady na předním díle, dvě řady na zadním díle, na tom ramínku, takže pět řad dlouhých sloupků, jakoby uprostřed mezi tím prostředkem výstřihu. A já budu háčkovat pikotky a zase úplně jednoduše já se přesunu nejdřív pomocí pevného oka do středu jakoby obloučku. Uháčkuji si krátký sloupek, pikotku a krátký sloupek. A potom pět řetízkových oček. A já teď háčkuji do těch dlouhých sloupků. Takže tam háčkuji úplně stejně, krátký sloupek, pikotku a krátký sloupek. Prostě považujte ten dlouhý sloupek na tom rameni, na tom, které jsme přiháčkovali, jako kdyby to byl normální oblouček pět řetízkových oček. Jo? Tak a už se přesouvám ještě do toho posledního dlouhého sloupku. Takže krátký sloupek, pikotka, krátký sloupek. No a nyní budu háčkovat podél výstřihu, takže normálně pokračuji pět řetízkových oček. Tak. A teď vidíte, že to je ten oblouček, kde my jsme navazovali to ramínko. Takže já do něj budu háčkovat ještě pikotku. Můžete klidně i tuhle tu řetízkovou mezeru přeskočit, pokud byste nechtěli mít ten výstřih tak široký, ale já budu háčkovat do toho obloučku, kde mi vlastně končí to ramínko, takže já už tam ten jeden krátký sloupek mám. Takže normálně pikotka, pět řetízkových oček, potom se přesouvám do dalšího obloučku a zase krátký sloupek, pikotka, krátký sloupek. No a vlastně obháčkuji celý ten výstřih kolem dokola a řadu uzavřeme pevným okem do toho prvního krátkého sloupku. Takže na tom není nic složitého. Tak. Ty pikotky v tom výstřihu pak vypadají moc hezky. Můžeme té ustřihnout přízy, ten volný koneček zašít. No a pak už jenom sešijeme. Sešíváme tedy na té rubové straně přední a zadní díl k sobě po stranách. A já jsem sešila tedy jakoby vlastně polovinu výšky té halenky. Nechala jsem 9 řad nesešitých, takže 10 jsem sešila, 9 nesešitých. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak tady je potom to sešití na úrovni ramínek. Takže perfektní, máme tam tedy jakoby 18 obloučků, do kterých já budu háčkovat rukáv. Tak a já si začnu, vlastně ten rukávek je úplně jednoduchý. Budeme zase pokračovat v háčkování toho našeho vzorečku, obloučky
řada s obloučky a řada s pikotkami. A já teď budu háčkovat na té, tady je vlastně vidět to sešití na té rubové straně. A já teď budu háčkovat na té lícové straně. Budu háčkovat v uzavřených kruhových řadách, takže už nebudu práci otáčet. A za chviličku vám ukážu, jakou technikou vždy řadu uzavřeme a jak řadu začneme. Tak já si takhle propíchnu háčkem ty poslední dva obloučky, abych byla jakoby ve středu. A spojím je zároveň k sobě. Uháčkuji si krátký sloupek. Tak, takže jsem spojila ty první dva, vlastně to jsou dlouhé sloupky, jako kdyby to byl střed obloučku krátkým sloupkem. No a nyní obháčkuji jakoby řadou z obloučky. Takže na tom nebude nic složitého, vlastně jenom opakujeme ten vzoreček a háčkuji nyní po uháčkování toho krátkého sloupku pět řetízkových oček. 1, 2, 3, 4, 5. No a do toho dalšího dlouhého sloupku, jako kdyby to byl oblouček, háčkuji krátký sloupek. A potom zase pět řetízkových oček. A do dalšího posledního sloupku v řadě, do toho dlouhého sloupku, háčkuji krátký sloupek. Se vám tam hezky vytvarují ty obloučky a zase to udělá ten stejný vzoreček, jako máme na tom předním zadním díle. Tak a zase pět řetízkových oček a krátký sloupek do dalšího koncového dlouhého sloupku. A zase pět řetízkových oček, krátký sloupek. Takže obháčkujeme řadou z obloučky. Super, potkáme se tedy v místě, kde jsme začínali háčkovat a já vám ukážu, jak řadu dokončit. Je to takový ten mesh vzoreček, tak už pravděpodobně znáte, že je potřeba skončit v půlce obloučku, aby jsme tam mohli háčkovat tu pikotku rovnou. Takže já si místo pěti řetízkových oček uháčkuji jenom dvě a potom háčkuji dlouhý sloupek do toho prvního uháčkovaného krátkého sloupku. Dvě řetízková oka, dlouhý sloupek. Paráda. Jsem teď v půlce toho obloučku. No a rovnou mohu háčkovat a řadu s pikotkami. Nemusím se přesouvat pomocí pevných ok. Takže uháčku jedno řetízkové oko, krátký sloupek, potom pikotka, to znamená tři řetízková oka, pevné oko do toho prvního uháčkovaného řetízkového oka a krátký sloupek. A budu háčkovat úplně už normálním způsobem. To znamená pět řetízkových oček a do dalšího obloučku je ta moje pikotka. Tak. Takže krátký sloupek, pikotka a krátký sloupek. A tak to obháčkujeme kolem dokola. No a vlastně to zakončení té řady je stejné jako té předchozí řadě s těmi obloučky. Takže pozor na to, my se tam potkáme a nebudeme končit těmi pěti řetízkovými očky, ale stejným způsobem jako v té předchozí řadě. Tak ještě uháčkuji tedy na ukázku tu pikotku, krátký sloupek, pikotka, krátký sloupek. Super. Tak. A na konci řady si ještě jednou ukážeme to zakončení. Uháčkování té poslední pikotky. Vidíte hezky. Už se nám ten vzoreček objevuje a můžete v podstatě ten rukávek háčkovat, jak budete potřebovat dlouhý. Takže po uháčkování poslední pikotky háčkuji dvě řetízková oka.
jeden, dva a potom dlouhý sloupek do toho prvního krátkého sloupku na začátku řady. My jsme začínali háčkovat krátký sloupek, pěchotka, krátký sloupek, takže do toho prvního krátkého sloupku já háčkuji dlouhý sloupek. A tím zase docílím toho, že budu uprostřed vlastně toho obloučku a rovnou můžu háčkovat další řadu a to bude řada už jenom s těmi obloučky. Perfektní. Tak, takhle máme ten poslední oblouček mezi pikotkami a uháčkuji si jedno řetízkové oko, krátký sloupek, no a potom pokračuji v háčkování pět řetízkových oček, do další řetízkové mezery krátký sloupek, pět řetízkových oček a zase do další řetízkové mezery krátký sloupek. Tak a zase budeme řadu končit stejným způsobem. Ten poslední oblouček bude nahrazený dvěmi řetízkovými očky a dlouhým sloupkem. No a já jenom ještě doplním, že máme 17 obloučků takto v řadě a vlastně i 17 pikotek. A práci neotáčím, háčku jenom na té lícové straně. A proč 17? My jsme tam měli vlastně 9 plus 9 řad s těmi dlouhými sloupky, kde jsme začínali háčkovat a já jsem ty první dva dlouhé sloupky v tom podpaží vlastně zháčkovala tím prvním krátkým sloupkem. Takže jenom doplňuji, že těch obloučků máme 17. A pokud háčkuji řadu s pikotkami, tak je tam 17 těch pikotek. No a teď už je úplně na vás, jak si ten rukávek uháčkujete dlouhý. Můžete ho nechat úplně jenom kratoučky, může to být vlastně jenom takové dílko, takže vlastně končíte tou první řadou s pikotkami. A nebo ten rukávek může být klasicky krátký, polodlouhý. Hodně se teď nosí ty sedmiosminové rukávy, ale i maxi rukávy, které jsou v podstatě zakrývají až první kloub u prstů. Takže tu délku těch rukávků nechám na vás. Takže střídáme řadu s obloučky, řadu s pikotkami a jenom vždycky pozor na to zakončení, na ten poslední oblouček. Tam jsou dvě řetízková oka a dlouhý sloupek místo pěti řetízkových oček. No a stejným způsobem uháčkujete i rukávek na té opačné straně. Zase začnete háčkovat v tom podpaží, spojíme ty první dva dlouhé sloupky krátkým sloupkem, obháčkujete kolem dokola, pak už jenom střídáte řadu s obloučky a s pikotkami. A jak víte, já strašně ráda háčkuji venku a háčkování tohodle letního svetříčku jsem si užívala i u rodičů na zahrádce a svetřík jsem tam dokončila, nechala jsem ty rukávky takhle krátké, tak jenom a háčkovala jsem 6 řad s těmi pikotkami na každé té straně, takže takhle prima krátké rukávky. Já jsem s tím svetříkem moc spokojená, takže jsem ho hnedka zašila, jsem ty volné konce a svetřík jsem už potom na sebe hodila, nosila. Tohle je zbytek vlastně ze třetího klubíčka, jedno klubíčko na přední díl, jedno na zadní díl a kousek budete potřebovat ještě na rukávky. No a to už je vlastně konec mého videonávodu. Vy víte, že na konci návodu vždycky přeměřujeme. Tak já přeměřím i tenhle ten můj svetříček. Máme tam tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 řad s těmi pikotkami. A pozor, končím řadou s pikotkami. Aby to bylo zase hezky olemované. Takže máme ty pikotky i kolem výstřihu, i a kolem těch rukávků. Tak, paráda. Nádhera, já jsem s tím svetříkem opravdu moc spokojená. On vám úplně tak jako rozáří, doplní outfit. A jak říkám, může být nejenom na léto, ale v podstatě celoročně na tílko, na tričko. Tak, šířka 41. On ten svetřík opravdu hodně pružný, hodně se natáhne. To sešití po stranách tedy vychází na 25 cm. Tak tam už potom jsme i sešívali, nebo jakoby jedním krátkým sloupkem jsme spojili i ten rukávek. Na výšku máme 50
cm. Tak šířka toho rukávku, on se ten rukávek jakoby trošičku rozšíří a sám o sobě, takže máme 18 na začátku, 20 na konci. Tak, délka rukávku je 11 cm. Tak, ten výstřih vychází na nějakých 10, 28, to přeměřím takhle. Takže asi 48 cm, to je ten hlubší výstřih. A ta ramínka měří 12 cm. Paráda. Tak to už je ode mě vše. Já vám moc děkuji za pozornost. Doufám, že se vám tento videonávod líbil. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, neváhejte se na mě obrátit. Já vám přeji, ať se vám tento letní meš svetříček s pikotkami povede a budu se těšit, že se uvidíme zase příště. Mějte se krásně. Ahoj!